Hello, friends. Dobré ráno, přátelé, Oi, amigos. Our family of our devotional. kteří jste rodinou našich společných zamyšlení All over the world you are spread out. a šíříte je po celém světě. And we are so thankful we are allowed to serve you. Jsme vděční, že vám můžeme sloužit. So let's continue. Pokračujme. We still have quite a few verses in this chapter. Ještě nám zbývá docela dost veršů v této kapitole. Verse 30. Verš 30. Having determined our destiny ahead of time, Tím, že dopředu rozhodl o našem osudu, he called us to himself and transferred his perfect righteousness to everyone he called. povolal nás sám k sobě a přinesl svou dokonalou spravedlnost každému, koho povolal. What a thought! To je skvělá myšlenka, That our destiny has already been determined. že náš osud byl dopředu určen. You know, the New King James says, he who predestined us. Jiné překlady říkají ten, který nás předurčil. And I remember when we were in Bible school, there was this constant discussion. Do we believe in predestination or do we not? Vzpomínám si, že když jsme byli na biblické škole, tak jsme vedli sáhodlouhé debaty o tom, jestli jsme nebo nejsme předurčeni. You're a Calvinist. Ty jsi kalvinista. Look, Podívejte. I do believe that God has predestined us. Věřím tomu, že Bůh nás předurčil. But I don't believe that God has excluded anybody from that predestination. Nevěřím však tomu, že by Bůh kohokoliv z tohoto předurčení vyloučil. You know, first of all, what does it mean to be predestined? Za prvé, co to znamená být předurčen? Secondly, why does Bible even use that word? Za druhé, proč Bible toto slovo vůbec používá? Never because God excludes anybody, but because God knows all things. Určitě ne proto, že by Bůh kohokoliv vyloučil, protože Bůh zná všechny věci. God knew that one day you would respond to his sacrifice, therefore he could predestine you. Bůh dopředu věděl, že budeš reagovat na Kristovu oběť a proto tě předurčil. But I actually like so much more how the Passion actually expresses this here. Mnohem více se mi však líbí, jak to vyjadřuje překlad Passion. That he actually determined our destiny ahead of time. Že již dopředu určil náš osud. You know, once you come to peace in your heart that you have been already before the foundation of the world chosen. Jakmile se stotožníte s myšlenkou, že jste byli vyvoleni již před založením tohoto světa, Ahead of time, your destiny has already been established in heaven. že váš osud byl v nebi stanoven již před počátkem věku, Then why do we have to stress so much about our destiny? proč bychom se nad svým osudem tedy měli vůbec stresovat? I don't know how many messages I get a week from people who are lost and confused. Nespočítal bych, kolik zpráv týdně dostávám od lidí, kteří jsou ztraceni a zmateni. And they want a prophetic word because they don't know what their destiny is. A chtějí po mně prorocké slovo, protože nevědí, jaké je jejich předurčení. And the more words they get, the more confused they are. A čím více slov dostanou, tím více zmatení jsou. Because if in your heart it's not settled that your destiny has been determined, the prophetic words are not going to help you. Pokud se totiž ve svém srdci nestotožníte s myšlenkou, že váš osud byl již dopředu určen, žádné prorocké slovo vám nepomůže. Now, of course, I'm never against prophetic words. How could I? Samozřejmě, že nejsem proti prorockým slovům, to by snad ani nebylo možné. Como que eu poderia ser? But what I'm trying to tell you is there is certain truths that need to be settled in your heart. Hovořím však o tom, že ve vašem srdci musí být upevněna jistá pravda. And one of them is that before you even existed, your destiny was already determined. It's all settled. A jednou z těch pravd je, že dříve, než jste vůbec existovali, vaše předurčení a váš osud byl již dopředu dán. Called us to himself and transferred his perfect righteousness to everyone he called. Bůh nás povolal sám k sobě a přinesl svou dokonalou spravedlnost všem, které povolal. I don't think I can ever forget that moment. Myslím, že nikdy nezapomenu na okamžik, But the Lord said to me, Reinhard, do you want to have my righteousness or your own? kdy se mě Bůh zeptal, Reinharde, toužíš po své vlastní spravedlnosti nebo po té mojí? I said, of course, Lord, yours. A já říkám, samozřejmě, pane, po té tvojí. And then he said, then you never justify yourself again. A Bůh mi odpověděl, pak už se nikdy neospravedlňuj. If you justify yourself, that means you have taken your justification in your own hands and you don't have mine. Pokud tak budeš činit, znamená to, že bereš spravedlnost do svých vlastních rukou a nemáš tu mou.
So never again justify yourself. Už se nikdy neospravedlňuj. Se justifique. You know, this was such an important revelation to my heart. Pro mé srdce to bylo zásadní zjevení. Pro meu coração. Because God's righteousness is so much more perfect than you can ever give to yourself. Protože Boží spravedlnost je mnohem dokonalejší než ta, kterou se sami snažíte získat. You can justify yourself all day long. That does not make you just. Můžete se ospravedlňovat celý den, ale spravedlivého to z vás neučiní. But when God makes me righteous, that's true justification. Ale když mě Bůh učiní spravedlivým, tak to je skutečné ospravedlnění. Why is that the only true and perfect righteousness? Proč je to jediná a skutečná spravedlnost? Because look what he says. Protože podívejme se, co říká dále. Transferred it to me. On nám ji přinesl. Not my righteousness fixed up, Není to námi vytvořená spravedlnost, but his perfect righteousness transferred to me. ale jeho dokonalá spravedlnost, kterou nám přinesl. Jesus never sinned ever, Ježíš nikdy nezhřešil therefore he was perfectly righteous. a proto byl dokonale spravedlivý. And that's the one that's been transferred. It's right being put on my account. A přesně tuto spravedlnost nám Bůh předal. Toto převedl na náš účet. So once we understand that, we have no more need to justify ourselves. A jakmile to pochopíme, už nebudeme mít potřebu ospravedlňovat sami sebe. So whatever the devil screams into your ear, what does it matter? Už nesejde na to, co nám ďábel křičí do ucha. Grita no seu ouvido, no que isso importa? Why do we even argue with the devil who accuses us? Proč bychom měli argumentovat s ďáblem, který nás obvinuje? If before God I have the righteousness of Jesus Christ himself, why do I need to talk to the devil about that? Pokud stojím před Bohem a obdržel jsem spravedlnost od Ježíše, proč bych se vůbec o tom měl bavit s ďáblem? Why do we dwell on the sins of the past when in reality I've been made perfectly righteous before God? Proč bychom se měli upínat k hříchům, které jsme učinili v minulosti, když jsme před Bohem byli učiněni dokonale spravedliví? A tak namísto toho, abychom bojovali s dávnými pocity zahanbení a viny, potřebujeme ve svém srdci upevnit tuto pravdu. Byla nám předána jeho spravedlnost. Ale Reinharde, já jsem dneska zhřešil. Nemyslíte si snad, že jeho spravedlnost je silnější než váš hřích? Když už vám ji jednou přinesl, myslíte si, že vám ji odejme, když zhřešíte? Kdybychom mohli ospravedlnit sami sebe, jeho spravedlnost bychom nepotřebovali. On nám však musel dát svou spravedlnost, protože my jsme svou vlastní neměli. A proto, když zřešíte, tato spravedlnost vám není odňata. Byla vám předána. A už vám ji nikdo nemůže vzít. Zapamatujte si jednu věc. Tato spravedlnost nám byla předána, tu jsme si nezasloužili. A Pavel dále píše, a ti, kteří vlastní tuto dokonalou spravedlnost, jsou oslaveni spolu s jeho synem. Do capítulo 8. Look what it says. And those, it's so incredible, those who have this righteousness, he co-glorifies. Podívejme se na to ještě jednou. A ti, kteří vlastní jeho dokonalou spravedlnost, jsou oslaveni spolu s jeho synem. Máme Ježíšovu slávu. Jeho slávu. Máme nejenom jeho spravedlnost, ale neseme i jeho slávu. Nós carregamos a glória dele. Jedním z významů tohoto řeckého slova sláva je důstojnost a hodnota. Podívejte. Tím, že vám Bůh přinesl svou vlastní spravedlnost, Deus transferiu a justiça de Jesus para você. tak vám dal i důstojnost a hodnotu.
Kráčej svým životem s důstojností a s pocitem vlastní hodnoty, můj příteli. A neodvozuj od toho, co děláš, co jsi udělal nebo neudělal. Přivlastni si to vírou a řekni, mám důstojnost a hodnotu. A přesně tak to budu žít. Takové jsou opravdové boží děti. Naslyšenou zítra.